vakcíny, aby ukončili nástup. Ladies and gentlemen, the last announcement for passengers in direction to Prague Airport. The bus stop is on Wilsonova Street in the direction of Florence, in front of the building in front of all. The bus is ready for departure. Na nástupišti číslo 6, severní část, ukončete nástup do rychlíku číslo 612 Svatava společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Karlovy Vary a Cheb. Pravidelný odjezd 9 hodin 27 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vlak je fahrgäste. Auf dem 6. Bahnsteig Nordteil steigen Sie in den Schnellzug Nummer 612 Svatava der Gesellschaft České dráhy nach Cheb. Der Zug ist abfahrbereit. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 6, please board the fast train 612 Svatava of the company České dráhy to Cheb. Scheduled departure at 9:27 a.m. The train is ready for departure. Mezistátní rychlík číslo 1543 Anton Bruckner společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a Linz odjede od nástupiště číslo 6 jižní část. Pravidelný odjezd 9 hodin 34 minut. Upozorňujeme cestující. České Budějovice will be covered by bus service. Thank you for understanding. Mezistátní vlak Euronight číslo 459 Copernicus společnosti České dráhy ze směru Leipzig přijíždí k nástupišti číslo 4 služebně na 20. kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Ladies and gentlemen, the international stanice Praha, hlavní nádraží. Rychlík číslo 652 František Křižík společnosti České dráhy ze směru České Budějovice. Pravidelný příjezd v 9 hodin 26 minut přijel k nástupišti číslo 7 jižní část. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Vlak RJ číslo 1005 společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží odjezd v 9 hodin 38 minut. Spěšný vlak číslo 9788 Svatý Jiří společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy, Straškov a Zlonice odjede z 5. nástupiště. Pravidelný odjezd v 9 hodin 30 minut. Na nástupišti číslo 6, jižní část, ukončete nástup do mezistátního rychlíku. Děkujeme za pochopení. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 6, please board the international fast train 1543. Anton Bruckner of the company České dráhy to Linz Hauptbahnhof scheduled departure at 9:34 a.m. We would like to inform passengers that the train between the stations in Veselí nad Lužnicí, České Budějovice will be covered by bus service. Thank you for understanding. The train is ready for departure. Na nástupišti číslo 5 ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 9788 Svatý Jiří společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy, Straškov a Zlonice. Pravidelný odjezd 9 hodin 30 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, hlavní nádraží. Mezistátní vlak Euronight číslo 459 Copernicus společnosti České dráhy ze směru Leipzig. Pravidelný příjezd v 9 hodin 28 minut přijel k nástupišti číslo 4. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Station Praha, hlavní nádraží. The international Euronight train 459 Copernicus of the company České dráhy from Leipzig Hauptbahnhof scheduled arrival at 9:28 a.m. arrived platform 4. This train terminates here. Please get off.